30. ledna 1933 Německo. Adolf Hitler, vůdce nacistické strany, je jmenován německým kancléřem a jeho cílem je dovést německou panskou rasu k vítězství v rasovém boji proti lidem považovaným za méně cenné, zejména proti Židům. Nacistický režim začne rychle omezovat občanská a lidská práva Židů a postupně je vylučuje z profesí, podniků a veřejných prostor. První koncentrační tábor, Dachau, je zřízen necelé dva měsíce poté, co se Hitler stane kancléřem. V letech 1933 až 1945 nacistické Německo a jeho evropští spojenci zřídí více než 44 tisíc táborů a dalších vězeňských zařízení, včetně get. Tato místa budou sloužit pronucené práce, zadržování osob považovaných za nepřátele státu a masové vraždění milionů lidí. Jedním z těch, kdo se podílí na těchto zločinech, je i německý důstojník SS Siegfried Graechus. Siegfried Graechus se narodil 9. června 1916 v Tilsitu, který byl tehdy součástí německého císařství. Po absolvování základní školy pracoval jako farmář. V lednu 1933 se Adolf Hitler a nacistická strana dostali k moci. Klíčovou součástí nacistické ideologie bylo vymezit nepřítele a ty, kteří představovali hrozbu pro tzv. Árijskou rasu. Nacistická propaganda měla zásadní význam při šíření mýtu národního společenství a stanovení toho, kdo by z něj měl být vyloučen. Za hlavní nepřátele byli považováni Židé. Židé však nebyli jedinou skupinou vyloučenou z vize národního společenství. Propaganda pomáhala definovat, kdo bude z nové společnosti vyloučen a ospravedlňovala opatření proti outsiderům. Mezi tyto outsidery patřili Židé, Romové a Sintové, homosexuálové, svědkové Jehovovy a Němci považovaní za geneticky méněcenné a ohrožující národní zdraví, jako byli lidé s duševními chorobami, mentálním nebo tělesným postižením, epileptici, osoby s vrozenou hluchotou a slepotou, chroničtí alkoholici, uživatelé drog a další. Většina Němců sice neschvalovala násilí na Židech, ale antipatie k nim, která se v těžkých dobách snadno rozhořela, sahala daleko za hranice nacistické strany. Většina Němců diskriminaci Židů přinejmenším pasivně akceptovala. V dobách před vyhlášením nových opatření proti Židům vytvářely propagandistické kampaně atmosféru tolerující násilí vůči nim. Propaganda, která Židy démonizovala, také sloužila k tomu, aby německé obyvatelstvo připravila v kontextu mimořádné situace v zemi na tvrdší opatření, jako byly masové deportace a nakonec i genocida. V té hrál důležitou roli Siegfried Graechus. V roce 1935 vstoupil do SS a o rok později do nacistické strany. Od roku 1939 převzala SS odpovědnost za řešení tzv. Židovské otázky. To pak vyvrcholilo v roce 1941, kdy vedení SS plánovalo, koordinovalo a řídilo tzv. Konečné řešení. Tímto řešením byla genocida evropských Židů během druhé světové války, známá také jako holokaust. Důstojníci SS, jako byl Siegfried Graechus, byli přímo odpovědní za řízení koncentračních táborů, kde byly miliony Židů zavražděny jedovatým plynem. Graechus nejprve sloužil v koncentračním táboře Sachsenhausen, který se nacházel severně od Berlína. V táboře byli umístěni Židé, homosexuálové, svědkové Jehovovy, Romové a Sintové a později i sovětští civilisté. Jedním z nejvýznamnějších vězňů tábora byl Jakov Džugašvili, syn Josifa Stalina. Ten v Sachsenhausenu zemřel v roce 1943 poté, co jeho otec odmítl uzavřít dohodu o jeho propuštění. Po vypuknutí druhé světové války 1. září 1939 začal Graechus pracovat pro nacistický program eutanázie s krycím názvem T4, který spočíval v systematickém vyvražďování postižených pacientů v německých ústavech. Pacienti byli sváženi autobusy nebo po železnici do 6 vyhlazovacích zařízení, kde byli zavražděni.
V těchto střediscích nacisté splynovali, zastřelili nebo usmrtili smrtícími injekcemi ty, kteří byli považováni za nehodné života. Jednalo se o klienty sociálních ústavů, některé vězně koncentračních táborů, chronicky nemocné, mentálně a fyzicky postižené, homosexuály a dokonce i nemocné německé vojáky. Gréčus pracoval ve vyhlazovacích zařízeních v Grafeneku, Brandenburgu a Bernburgu. K jeho povinnostem patřilo přemisťování zavražděných obětí z plynových komor do krematorií. Program T4 předcházel genocidě evropských židů, holokaustu, přibližně o dva roky. Historici odhadují, že si program vyžádal životy 250 tisíc mužů, žen a dětí. Na podzim roku 1941 nacistické Německo spustilo plán systematického vyvraždění 2 milionů židů, žijících v německém okupovaném Polsku. Tento plán dostal krycí název Operace Reinhardt a v rámci něj byly zřízeny 3 vyhlazovací tábory – Belžec, Sobibor a Treblinka. Výstavba Belžecu, prvního vyhlazovacího tábora Operace Reinhardt, byla zahájena v listopadu 1941. Během experimentální fáze provozu tábora to byl pravděpodobně Gréčus, kdo spolu s Lorencem Hakenholtem přeměnil zabavené vozidlo poštovního úřadu na mobilní plynovou komoru, která sloužila k vraždění lidí. Proces usmrcování se nicméně často nedařilo rychle dokončit a oběti zažívaly strašlivá muka pomalého dušení. Nakonec se velitel Christian Wirth rozhodl, že se tato metoda nebude ve větší míře používat a že v Belžecu budou otevřeny stacionární plynové komory. Od března 1942 byli Židé v různých částech generálního governmentu anektovaného území Polska spravovaného německými úřady deportováni do Belžecu, kde byli zavražděni v plynových komorách oxidem uhelnatým, který produkovali velké dieselové motory. Správu vyhlazovacího tábora Belžec zajišťoval malý štáb 20 až 30 německých příslušníků SS a policejních úředníků. Od března do prosince 1942, kdy do Belžecu dorazil poslední transport, tam Němci deportovali a pak zavraždili přibližně 434 500 Židů a blíže neurčený počet Poláků a Romů. Po likvidaci tábora v červnu 1943 byli židovští nuceně nasazení pracovníci buď zastřeleni nebo deportováni do vyhlazovacího tábora Sobibor, kde byli splynováni. Byl to třetí nejsmrtonosnější vyhlazovací tábor, překonali ho pouze Treblinka a Osvětim. Pouze 7 Židů, kteří v táboře vykonávali otrockou práci jako členové Sonderkommanda, což bylo označení pro speciální oddíly pracující ve vražedném prostoru, přežilo druhou světovou válku. Právě nedostatek očitých svědků, pamětníků, kteří by byli schopni vypovídat o fungování tábora, je hlavním důvodem, proč je Belžec navzdory počtu obětí málo známý. Po zrušení tábora Belžec Němci pozemek zorali. Postavili zde panské sídlo a vysadili stromy a plodiny, aby oblast zamaskovali jako farmu. V oblasti byla umístěna bývalá pomocná policejní stráž, která zde hospodařila, aby místo ještě více zamaskovala. Siegfried Gréčus pak krátce sloužil ve vyhlazovacím táboře Treblinka, který byl vybudován v létě 1942. Jednalo se o třetí vyhlazovací středisko po Belžecu a Sobiboru, zřízené v rámci operace Reinhardt. V Treblince končily deportace především z get varšavského a radomského okresu generálního governmentu a trvaly až do jara 1943. Nejvýraznější byla deportace přibližně 7000 Židů, transportovaných z varšavského geta po jeho likvidaci po povstání v getu. Do likvidace vyhlazovacího tábora Treblinka na podzim 1943 zavraždil personál tábora podle odhadů 925 tisíc Židů, ale také neznámý počet Poláků, Romů a sovětských válečných zajatců. Stejně jako v případě Belžecu byly všechny stopy po existenci tábora zničeny. Na pozemku byly zaseti květiny, vlčí bob a začal zde hospodařit farmář, etnický Němec, aby zamaskoval realitu toho, co se na tomto místě odehrálo.
V srpnu 1942 byl Siegfried Grečus nasazen do vyhlazovacího tábora Sobibor. Tam byl povýšen na SS Untersturmführera a velitele 90 až 120 mužů stravníků, což byli východoevropští kolaboranti vycvičení v táboře SS v Travnikách. Tito muži, kteří hlídali tábor, byli považováni za obtížně zvladatelné a nespolehlivé. Grečus vystřídal Ericha Lachmana, alkoholika, zloděje a psychicky narušeného důstojníka SS. Deportace do Sobiboru prováděli němečtí příslušníci SS a policie od května 1942, kdy byly zahájeny pravidelné splynovací akce, do podzimu 1943. Většina židů přivezených do Sobiboru byla okamžitě otrávena oxidem uhelnatým, který byl do plynových komor přiváděn od motoru potrubím. V tomto vyhlazovacím táboře bylo zavražděno asi 250 tisíc lidí. Na místě sloužilo přibližně 50 německých a rakouských pracovníků, kteří většinou pocházeli z nižší střední třídy. Podle pamětníků byly v táboře často zaměstnávány místní civilistky z vesnice Sobibor jako uklízečky a kuchařky. Pro tyto ženy byl tábor zdrojem příjmů a předpokládá se, že také věděli, co se uvnitř tábora děje. Němci postavili Sobibor jako obdélník o rozměrech 400x600 metrů. Dvojitý plot z ostnatého drátu, propletený větvemi stromů, obklopoval obvod areálu tábora. Tato konstrukce měla zakrýt pohled na to, co se děje uvnitř. Tábor měl dvě brány vedle sebe, jednu pro vlaky a druhou pro pěší a vozidla. Zvláštní pozornost věnovali nacisté přednímu areálu, který tvořili obytné a rekreační budovy pro personál tábora. Důstojníci SS bydleli v domcích s různými názvy, které pomáhaly utajit účel tábora před nově příchozími, kteří přijížděli na přilehlou rampu. Když na sobiborské nádraží dorazily transporty 40 až 60 nákladních vozů, bylo do tábora odvezeno vždy jen 20 vozů, zatímco zbytek obětí zůstal zavřený ve vlaku. Oběti pak byly přivedeny do takzvaného příjezdového prostoru, kde je přivítal příslušník SS sdělením, že se dostali do transitního tábora na cestě do pracovních táborů. Bylo jim také řečeno, že než se vydají na další část cesty, mají se osprchovat, nechat si vydezinfikovat oblečení a že dostanou jídlo. Poté byli muži a ženy odděleni a děti byly poslány se ženami. Nacisté obětem nařídili, aby se svlékli a odevzdali své cennosti. Poté byli židé nahnáni do plynových komor. Ti, kteří stále seděli v zamčených vozech, slyšeli jen husí kejhání. Přehlušovalo jak nářek obětí, které byly a křičely na ně, tak varovné výstřely. Do komor bylo najednou nahnáno asi 450 až 550 židů. Jakmile se uvnitř nacházel maximální počet obětí, byly plynové komory uzavřeny. Poté do nich byl vpuštěn jedovatý plyn. Během 20 až 30 minut byli všichni uvnitř mrtví. Ti, kteří byli příliš nemocní, slabí nebo staří, aby zvládli cestu do plynové komory, byli zastřeleni v otevřené jámě. Pracovníci SS měli v Sobiboru řadu privilegií, například vyšší plat a pravidelné návštěvy domova. Každé 3 měsíce mohli na 2 týdny navštívit své rodiny. Kromě toho se obohacovali na obětech. Kradli jejich majetek, například zlato, potraviny a další cenné věci, ale také vlasy. Dozorci dokonce odnášeli domů svým rodinám hračky zavražděných dětí. Velitel tábora Franz Reichleitner toto rabování toleroval příslušníkům SS, ale ne vězňům a mužům stravníků. V jednom případě Reichleitner vyšetřoval krádež a poté nechal popravit 3 židy a 2 muže stravníků. Muž, který je zastřelil, byl Siegfried Grečus. Mezi transporty personál SS nejen popíjel, ale také se věnoval hudbě a karetním a stolním hrám. To vše se odehrávalo v táboře, kde byly zavražděny tisíce lidí. Personál tábora tvořili například holiči a řezníci. Jeden strážný měl ve výmaru obchod s fotografiemi a byl tam dokonce boxerským šampionem, který si sám počítal, kolik úderů bičem je potřeba k zabití žida. Měl těžký bič, vyrobený speciálně za tímto účelem. Za odměnu dokonce oficiálně vycestovali do Berlína a postupimi. Během roku a půl, kdy Sobibor fungoval, se vězni několikrát pokusili o útěk.
Při jednom takovém pokusu bylo na rozkaz Johana Niemana, zástupce velitele tábora, popraveno 72 nizozemských židů, kteří organizovali útěk a byli zrazeni kápem. V létě 1943 se začaly šířit zvěsti, že Sobibor brzy ukončí svůj provoz. Vězni pochopili, že to pro všechny znamená jistou smrt. Soběborští vězni to věděli, protože našli vzkazy od vězňů z Belžecu. Ti vykonávali stejnou práci jako oni a předtím, než byli zabiti sobiborskými dozorci stejného dne, co dorazili do tábora, si všili do oblečení vzkazy. Soběborští vězni našli všechny jejich šaty celé od krve. Chaim Engel, polský židovský vězeň, našel v kapse vzkaz, na kterém stálo: "Pracovali jsme v Belžecu jeden rok a nevěděli jsme, kam nás pošlou příště. Říkali, že to bude Německo. Teď jsme v Sobiboru a víme, co nás čeká. Uvědomte si, že budete také zabiti. Pomstěte nás." A oni to udělali. V září 1943 dorazilo do Sobiboru 20 židovských válečných zajatců z Rudé armády. Tito vojáci, kteří měli potřebné schopnosti k útěku, byli z transportu z minského geta vybráni na práci. Jeden z nich, Alexandr Pečerský, se stal vůdcem povstání, které začalo 14. října 1943 pozdě odpoledne. Cíle byly pečlivě vybírány a první osobou, kterou vězni zavraždili, byl zástupce velitele Sobiboru Johann Niemann, který byl toho dne nejvýše postaveným důstojníkem SS ve službě. Dalším popraveným byl Siegfried Grečus, velitel dozorců stravníků. Dne 14. října 1943 vylákali spiklenci Grečuse do krejčovské dílny. Táborový vězeň Arkadi Weisspapír, bývalý seržant Rudé armády, a Polák Jehuda Lerner dostali od vojenského vůdce tajného výboru Alexandra Pečerského pokyn, aby Grečuse odstranili. Když Siegfried Grečus vstoupil do dílny, zastavil se u dveří a vyzkoušel si kabát, který mu krejčí ušili. Arkadi Weisspapír vystoupil spoza závěsu, prošel kolem Grečuse ke dveřím, otočil se a udeřil ho ostřím sekery do hlavy. Grečus zařval, ale protože rána zřejmě nebyla dost silná, nespadl okamžitě na zem. V tom se na něj vrhl Lerner a zabořil mu sekeru do lebky a rozštípl ji. Grečus byl mrtvý dřív, než dopadl na zem. Weisspapír pak vytáhl z jeho pouzdra pistoli a strčil si do kapsy jeho doklady. Krejčí odtáhl tělo ode dveří a přikryl ho látkami. V tu chvíli vstoupil do dílny ukrajinský strážný Raj Klad. Zavadil o hromadu oblečení, pod kterou ležel Grečus, sehnul se a zeptal se, co to je. Krejčí spanikařili, ale Lerner a Weisspapír zachovali chladnou hlavu a sekerami zabili i jeho. Lerner si vzal pistoli, pak podali vojenskému veliteli Alexandru Pečerskému hlášení, že své úkoly splnili. Dalším z cílů byl Rudolf Beckmann, kterého měli zabít dva vězni. Na poslední chvíli se však jeden z nich zalekl a nechtěl jít. Chaim Engel, již zmíněný polský vězeň, s vědomím, že není cesty zpět, protože příliš mnoho Němců je mrtvých, se přihlásil, že Beckmana zabije v jeho kanceláři. Chaim a kápo Pozičky se vydali do správní budovy, kde našli Beckmana za jeho stolem. Zatímco Pozičky Beckmana znehybnil, Engel bodal jejich dohlížitele nožem na chleba a při každém bodnutí vykřikl: "To je za mého otce, za mého bratra a za všechny židy, které si zabil." Když byl mrtvý, dvojice, která neměla dost času na to, aby jeho tělo lépe ukryla, strčila Beckmana pod stůl a sebrala mu pušku. Celkem bylo povstalci zabito 11 důstojníků SS. Pak zavládl chaos. Vězni museli na útěku buď přelézt plot z ostnatého drátu, nebo utéct hlavní branou přes minové pole pod palbou těžkých kulometů. Někteří šlápli na minu, někteří to vzdali a o útěk se vůbec nepokusili. Přibližně 300 vězňů se podařilo uprchnout, ale většina z nich byla dostižena a zabita. Ti vězni, kteří se k útěku nepřipojili, byli rovněž zabiti. Přibližně 50 uprchlíků však válku přežilo. Mezi nimi byli Arkadi Weisspapír a Jehuda Lerner. Lerner po válce vzpomínal, jak jim polský železničář řekl, že jedou do Sobiboru, kde budou spopelněni. Nikdo mu však nevěřil. Posádka Lernerova vagónu si ve spodní části vozu vytvořila díru, která jim sloužila jako záchod a mohli skrz ní utéct. Přesto to nikdo neudělal. Nikdo ještě nevěřil, že mají být všichni zabiti. Když však dorazili do tábora s označením Sobibor, bylo už pozdě.
Po vzpouře vězňů nařídil šéf SS Heinrich Himmler tábor Sobibor uzavřít. Pro Siegfrieda Grečuse nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.